Tak, a teď se dívám do zrcadla. Vidíte, že teď jsem to ukrojil jako prase. A teď vám ukážu, jak na to znovu a lépe. Asi si říkáte, k čemu vařím tu vodu. To za chvíli uvidíte. Necháme si nůž hezky nahřát. Takhle koulíme. Krásně rozkrojený hermelín. Naneseme přiměřené množství mazutu. Rovnoměrně rozetřeme. Je třeba, aby díly do sebe zapadly. A teď samozřejmě záleží na vás. Jestli chcete hermelín s vyfrnkami, anebo bez. Naše odměna pro vás čítá 9 kusů hermelínu, ještě bobkový list, nové koření a celý pepř. Trošku tím zatřepeme a zalejeme olejem. Pro koho bude tahle sklenice? No pro koho? Brambory jsou nuda. Já mám rád, že ta rybička v takovém salátovém lůžku. Tenhle dárek si s chutí rozbalíte.